متعمدة. Ile za 10 koron si kupte ještě nějaký? Lohá to mě on bylo. Tak já si jaký mám. Děkujem. Já jim zvláš. Máš zvláš. Ty vole. Tam byl. Tak Ondro hodí do háje. To máš zvláně do háje. Jo, on by to přeskočil. Ty vole. Čtauka. To jsi zvláně. Thank you.
Tamhle je. Tam je příklad Deněk, Vašek a Těší. To je! Hodina rozbažením terénu. Ano, Jiří Ušek, zapad. Tyhle, to jsem myslel asi třikrát, vole. Tam. A právě si Žido Lidníka. A potřeba by rychle pomoct. Do mě, dopředu. Dopředu. Dobrý, jo, dobrý. Lásko, dobrý. Bahení. Bahení. Jsi brzdit, tom byl sněžně. Tam je rejnský, hluší. Neopovažujte se vlézt dovnitř, nebo s váma zatočím. A co já ty vole, to škoza, tady takhle louži. No pojď ne, to doma přeskoč. Ale nevadí. Ano, dám ručí. Teda v háji, Jirka zapad. Můžeš jet nebo ne? Ne. Tak co jsi budeme dělat? To vím. Tak my řekni. Myslím, že jsme v Riti. Tam v Sarajevo zapadlo do velké hlubiny. Radku, řekl bych, že jdeme zpátky ke stávku. Ty krávo. Ahoj, Riť. Ano, jak je zde vidět, situace na našich lesních cestách není zrovna přístupná vozu Mercedes, vole, a Toyota, vole. I když někteří takový jedinci, jako třeba, tam se to brzká z dolava, velice statečně, a vypadám to, že i přejde onu
prokletou past. Kdy ona ne? Tu bude to zhradek se snad. Jako, teda Radku, docela mi to něco připomíná, tyhle. Fakt, jako je to dobrý, no. Co já tady, to je krize, to škoda. Ale to přejdi, ne, vole. Já si dneska po druhý poradím. Tram, tadadá, tam. Ty vole, ty. Menší pád, ale boty jsou umyté. Hej, bez boty. Komrska už má boty, čarararara, hej, komrska už má boty, čarararara, hej. Přírodní sračky. Zomená větička, chmená větička.